Ahoj, zdraví tě Jana Konarská a v následujícím příspěvku jsem si připravila ucelený soubor kroků a povinností při zaměstnávání cizinců. Kdo se považuje za cizince? V případě, že se jedná o cizince, který má ovšem trvalé bydliště na území České republiky, pak nepotřebuje povolení k zaměstnání a pohlíží se na něho jako na občana České republiky. Stejně tak se pohlíží i na občana Evropské unie, Evropského hospodářského prostoru a Švýcarska, i na rodinné příslušníky těchto občanů. V tomto příspěvku se zaměříme především na občana mimo Evropskou unii, kterého lze zaměstnat pouze tehdy, pokud má v souladu se zákonem platné povolení v zaměstnání a povolení k pobytu na území České republiky. Jaké jsou tedy kroky, které vedou k zaměstnání cizince? Nejdříve musí zaměstnavatel oznámit úřadu práce, že má k dispozici pro cizince nově vytvořené nebo uvolněné pracovní místo. Toto místo je primárně nabídnuto tuzemským občanům a pokud není obsazeno do 30 dnů, je postoupeno k nabízení cizincům. Dalším krokem je výběr zaměstnance, se kterým je třeba uzavřít pracovní smlouvu nebo dohodu o provedení činnosti, případně smlouvu o smlouvě budoucí, a to předtím, než si cizinec začne vyřizovat potřebná povolení k zaměstnání a k pobytu. Nyní přichází na řadu hlavně trpělivost při čekání na vyřízení všech povolení. Cizinec se nejprve prostřednictvím internetového portálu VisaPoint registruje k podání žádosti o pobytové oprávnění v České republice. Po úspěšném absolvování schůzky může cizinec žádat o zaměstnaneckou nebo modrou kartu. Jedná se o novější druh povolení, které v sobě zahrnuje jak povolení k pobytu, tak k výkonu práce. Žádost o kartu podává cizinec na Zastupitelském úřadu České republiky v zahraničí. Lhůty pro vydání jsou obvykle do 60 dnů u zaměstnanecké karty a 90 dnů u modré karty. Povolení k zaměstnání a následně nutnost získat i povolení k pobytu je dřívěji zavedený proces, který je platný jen pro určitý okruh cizinců. Jedná se například o sezónní práce nebo krátkodobé zaměstnání do 3 měsíců, také pro stážisty a další. V tomto případě není nutné dopředu uzavřít se zaměstnancem pracovní smlouvu, ale stačí vyjádření zaměstnavatele, že cizince zaměstná. A jaké jsou povinnosti zaměstnavatele v případě zaměstnání cizince? Zaměstnavatel je povinen nejpozději v den nástupu informovat místně příslušnou krajskou pobočku úřadu práce jak o nástupu cizince, tak o ukončení zaměstnání i ostatních změn. Důležité, tato informační povinnost platí i při zaměstnávání občanů z Evropské unie. Dále má zaměstnavatel evidenční povinnost pro uchovávání dokladů po dobu 3 let od skončení zaměstnání. Zaměstnavateli, pozor na sankce. V případě, že zaměstnáš cizince bez příslušného povolení, si povinen uhradit správní náklady spojené s jeho vyhoštěním. Pravděpodobně tě napadla otázka, jak dlouho vše může trvat, než k tobě nastoupí cizinec? Je to opravdu individuální záležitost, nicméně ze zkušenosti našich klientů je to proces minimálně na 6 měsíců. Věřím, že ti tento příspěvek byl užitečný a pokud si nenašel všechny odpovědi na své otázky, neváhej se na nás obrátit. Jsme spolu na stejné lodi.